titul nového videa. Dneska to bude takový vlog, chystáme se do Itálie. Mám tady už zbaleno hromadu tašek, věcí, všeho možného. Ale protože mě přijdou vyzvednout až asi za hodinu, tak ještě je čas počkat. A já půjdu zatím hrát na počítač. Už sedíme v autě. Wow. A za chvíli míříme do Uničova. Děkuji. Krásná hudba. Tak nic. A zase stojíme. Vidím. A já, je to vidím. Čau, Marťo, čau. Thank you.
Tak tu je náš apartmán. Právě si tady vybalujeme věci. Je to hrozně špatná kvalita. Máme tady apartmán, oba apartmán se dělíme ještě s dalšími čtyřma hochama, který vůbec neznám. Co to je? Ahoj Dončo, já jsem Sofie a doufám, že jste tam buď dobře. Do kurvu. Jsem ti tam něco. Já nevím, jestli ho budeš používat, budeš, ale chtěla jsem ti něco dát, tak ahoj. Má. Radomča. No dobrý, no. To tak. Jsem fakt nečekal. Do kufru jsem ti tam něco dala, nevím jestli. To bude to. Jo, sorry. Takže moje postel už je připravená. Vypadá kurva. Tady, aby se to člověk zabíjelo, tady ty schody. Tady mám takhle velkou postel, mám tady bordel. Máme tady stůl. Se čtyřma židlama. No, nahoře je slyšet bordel. Televize, která ladí jenom italské programy. Takže rozumím hovno. Zasrané zásuvky, které nevím, jak fungují. Akorát tady jsou otevřené na mikrofonovou trubu a na lednici. Je tady kurňa akorát dřez. Propanbutanový sporák. A nějaký drobnosti, co se hodí, jako je. Nějaký klastro, papínový hrnec, já nevím. Na líře, no. Hrnky a skleničky, to tady bylo všecko. Nože a... Pěkně křivé nože. A špinavý všude to je. Právě, bordel všude. Tady nějaký hnusný věci. No, já bych si s tím to nedal. Pár pokliček. Tady máme vitrinu, dal jsem tam tady ty věci, protože nevím co jinak. Nějakou tašku a tady je zase slyšet bordel. Máme tady v přízemí dva balkóny, tady tenhle. A tady je druhý balkón. Na kterém máme venkovní grill. Je tady nuda, no. Postel si zůstává, co budeme dělat teď. Pak uvaříme nějaký to hlavní jídlo, ne? Máme tady hromadu žrádla. Rohlíky. Polevky v sáčku. Krekry chleba. Maďarský gulášek. A tak všechno možný. Tady mám džus. Wi-Fi tady je až moc slabá, takže první jídlo máme uvařeno. Vypadá to velmi lahodně. Tady taky.
On tady pěkně dobrý chleba a dám si svoje lečo. Takže první oběd úspěšně spořádán. Bylo to celkem dobré na to, že to na obale vypadalo jinak. A teď je třeba umýt nádobí. Nás teď čeká vinný z odpadky a zítra to nejku. Lednička jak kráva. A já si jsou se jedna na potraviny. Vardok, chude. Prostě přijdete tady na hotel a tady máte bordel jak svině. Nebylý zástrčky. Židle. Co za strana. Ale tady ten stůl vypadal, když jsme tady přišli. A ještě. Kurva. A je to dole. Takhle to dopadá, když tady to dopadá, když fouká větr. A necháte si na zábradlí větrat vlek na gauč. Tak vidím. A já jdu dolů. No. Takže děka v prdeli. No. V bazénu. Pojď natočit, pojď. Jsme teďka na pláži u moře, bylo to tam hodně fajn, bohužel jsem ale zapomněl kameru, tak to uvidíte až zítra. Takže teď jsme se před chvilkou vrátili, umyli jsme se od písku a je čas na večeři. Vlastně dělám tadyhle polévku, vyvar s jatrovými knedlíky a tady kolega má kuře na paprice, no. Vypadá to teda víteš, no. Za chvíli máme jít v plánu do nějaké kavárny, já se tam dám zákusek a na Wi-Fi se tam mít připojit, tak uvidíme. V tomhle skvělém apartmánu není ani Wi-Fi. Ano. Takže se tady připadáme jak bezděláci na hlavním nádraží, protože tady furt někdo prochází. Máme tady, je nás tady kolik? Šest lidí na jeden hajzel, na jedno umyvadlo, na jednu koupelnu, takže je to hrozné. Tak má polévka je téměř hotová na snězení, knedlíčky téměř vyměkly, za chvíli se do toho pustím a tady máme nějaké mušle, co jsme našli u moře a čum na to, to je peněz. To je nějaký kuchař. Nějaká stará bába. Ježíša Maria. Tam nech, to tam nech. To jo. No a jelikož nás ještě hodně přemohl hlad, tak dneska si dáme ještě poslední jídlo a jdeme po prvním dnu v Itálii se uhrnout ke spánku, že? Už to tak mohlo vypadá, no, po náročných dvou spojených dnech, co jsem přes noc nespal, tak je třeba si dát dneska vás už. Venku už je tma, jak vidíte. Takže si dáme ještě večeru a no já a bože, no, jdeme se koukat na to. Toho videa, protože... Fakt? Už teď? Jo. Tak tady už se dojídá poslední jídlo. Dnešního dne. Dobrou chuť.